co Karol Dobijáš a VAR. To by mě fakt zajímalo, jak na to koukáš, když tam ukážou, že tam někdo měl vytrčenou nohu a dlouho neplatí. To je trapné. Já jsem učitel, ty mužák. Ještě před poslední věc, kterou se zeptám, penalty, když se to budou penalty, taky si jich pár hodla. Mě zajímá to provedení, ten rozběh, kde to teď provádí třeba vyloženě. Jsou hráči, kteří to je opravdu žlutou kartu. Tati je kam normálně. Jelena bude.